Společnost Materna v loňském roce pořádala již po druhé průzkum na téma IT Service Management. Zúčastnilo se ho 90 společností v České republice a na Slovensku. Mezi respondenty byly zejména IT ředitelé a střední management IT. Na průzkumu se podílel i biznis jednotlivých společností, což nám zrelevantnilo výsledky vnímání propojení IT a biznisu z jednotlivých stran. V aktuálním průzkumu jsme zaznamenali výrazný nárůst popularity ITIL jako nástroje pro řízení IT na Slovensku. Ten nárůst byl velmi výrazný a využití ITILu na Slovensku nyní dosahuje okolo 60% ve středních a velkých společnostech. Tento nárůst nás velmi pozitivně překvapil, protože výsledky loňského roku byly někdy mezi 30 a 40%. Společnosti od IT Service Managementu očekávají zejména zvýšení transparentnosti poskytování služeb, větší standardizaci, aby veškeré aktivity, které směřují poskytování IT služeb, byly popsány a dokumentovány. Snížení ceny není primárně očekáváno, na druhou stranu je velice zajímavým parametrem, které motivují spustit implementaci ITIL ve středních i velkých společnostech. Větší společnosti uvažují o certifikaci svých služeb pomocí normy ISO 20000. Tato standardizace a certifikace se trochu opozdila, zejména z důvodu snížení investic firem v době krize. Na druhou stranu společnosti vnímají ISO 20000 certifikaci jako přidanou hodnotu, která jim umožní se zviditelnit na trhu a poskytovat své služby kvalitně, řízeně a zejména transparentně. Společnosti mají základní procesy dle ITIL, jako je service desk, incident management, problem management, ale i třeba change management, již ve většině případů implementovány. Zjistili ale, že bez podpory konfigurační databáze další rozvoj těchto procesů a jejich plné využití je téměř nemožné, proto pro rok 2010 očekávají výrazný nárůst investic do implementace nástrojů pro konfigurační databázi, Configuration Management System a obecně o konfigurační management. S krizí současně souvisely i velké personální změny ve velkých společnostech, které si ale uvědomily, že s odchodem klíčových zaměstnanců dochází i k odchodu klíčového know-how z firem. Proto se stále více zajímavé stává nová implementace knowledge managementu, nástrojů pro řízení znalostí, předávání znalostí a sdílení těchto znalostí ve firmách. Pro rok 2010 očekáváme významný nárůst nástrojů pro řízení znalostí. Pokud shrneme předchozí informace, dochází k výraznému prosazování ITILu jak ve Slovenské republice, tak v Čechách. Společnosti, byť byla krize, investují nejen do nástrojů na řízení IT, ale i do vzdělání lidí, protože si uvědomují, že vzdělaní lidé dělají správné věci správně a dokáží těmto společnostem ušetřit náklady a získat i určitou konkurenční výhodu před ostatními společnostmi, které případně do vzdělání svých lidí neinvestují.